Dobrý den, vítám vás u dalšího videotestu na živě CZ. Dnes se společně podíváme na notebook Acer Aspire V3 571G, který se snaží trochu posunout dlouhodobě kritizovanou kvalitu displejů u 15-palcových modelů. Nabízí totiž plné HD rozlišení a to se často v kategorii do 20 000 korun nevidí. Pojďme si ho prohlédnout podrobněji. Inovovaný Aspire V3 si zachoval původní celoplastové provedení. Na většině povrchů navíc s lesklou povrchovou úpravou. Zvolená šedá barva s opticky nejednotným povrchem, ale dobře zakrývá otisky prstů i vlasové škrábance. Výko displeje trpí absencí výstuch. Je opravdu měkké a ohebné. Čas od času v něm i nepěkně zapraská. Na displej má ale toto vlnění naštěstí minimální vliv a tak by snad mohl vydržet bez újmy. Bylo by nepříjemné displej poškodit, protože právě on je chloubou testovaného notebooku. Nabízí plné HD rozlišení 1920x1080 bodů, které jsme u 15 zvyklí výdat obvykle jen u dražších herních nebo biznisových modelů. Aspire V3 jej posouvá i do segmentu domácích počítačů. Krom rozlišení navíc používá IPS panel. Díky živým barvám je radost sledovat filmy ve vysokém rozlišení. Posledním plusem displeje je matný povrch. Jak se zdá, začínají se v oblasti displejů konečně dít změny. Výko je uchyceno na dvou kloubech. Notebook lze otevřít jednou rukou do úhlu, který by měl za všech okolností dostačovat. Pod podlouhlou bříškou napravo od vypínače jsou umístěny reproduktory. Ty bohužel za displejem zaostávají a dokonalý multimediální zážitek tak bude vyžadovat sluchátka. Povedla se však klávesnice. Má optimální zdvih až na menší levý shift i dobré rozložení a absenci podsvícení vynahrazují dostatečně kontrastní popisky. Touchpad je mírně zapuštěný a jeho povrch není na rozdíl od okolí zcela hladký. Pozitivem je také nahmatatelná zóna pro scrollování a tichá tlačítka. Základna se na pravé straně okolo pevného disku mírně zahřívá. Co do pevnosti je na tom podstatně lépe než výko, byť se sem tam nějakému tomu vrznutí nevyhnete. Nabídka konektorů je zcela standardní. Umístění napájení sítě a grafických výstupů na levém boku je praktické. Škoda jen, že port USB 3.0 je pouze jeden. Další dvě USBčka jsou napravo, ale už jen ve verzi 2.0. Jak je u velkých strojů zvykem, nechybí ani DVD vypalovačka. Notebook klasické konstrukce umožňuje výjmout šestičlánkový akumulátor s kapacitou 48 Wh. Výdrž na jedno nabití se pohybuje okolo 5 hodin kancelářské práce. Po sejmutí krytu vepředu můžete pohodlně vyměnit disk, dvě 4 paměti nebo dvoupásmovou kartu Wi-Fi. Acer Aspire V3 571G potěšil klidným chodem. Při kancelářské práci uslyšíte jedině pevný disk a ventilátor nebude nijak rušit ani v zátěži. Testovaný model je především díky displeji výbornou koupí. Lesklé provedení se dá překousnout a tuhost bude většině uživatelů dostačovat. Testovanou verzi s Core i5, 8 GB paměti, terabajtovým diskem a grafikou GeForce GT 640M pořídíte za 20 000. 4 000 příplatek vás dělí od Core i7 a Blu-ray mechaniky. Hezký zbytek dne a naviděnou.